Tak, dámy a pánové, další reportáž z našeho Eurovíkendu. První takový trošku dramatičtější zjištění, že teď nefunguje ani jeden mobil, takže to řeším všechno, jako jak vždycky dej vědět a podobně, tak to řeším tady po maile. Jako samozřejmě ty jsou sofistikovaný, takže Wi-Fi na tady funguje všechno. Vlezli jsme do salonku, protože tady 21 dolarů všechno. Jako to je fakt super cena, protože je to tady sice drahý, ale 44% je slova pro transitní korejský cestující, takže ta cena je tady nějakých odhadů 30 dolarů. My máme 21, no a než prostě tady když člověk čeká těch 6 hodin, tak jako je to lepší, na to je to lepší mít takhle, no. Desider tady lovil magnety, no. Toaletní papíry. Ano, mají tu dobrý. Ano, naše. Mají tu dobré, možná přivezu tady. Bude za zostuda. No, uvidíme, no. Takže to je zatím všechno, já tady mám polívčičku. S takovou dobrou korejskou. Není to špatně. No, není. Dá se to. Tak se rozloučíme zatím, že? Přesně tak. Tak.